Stará Praha otvírá mnohá tajemství, a to alchymistické, že to objevit zde v Muzeu alchymie a magie. Kde jinde ho hledat, než právě na pražské adrese Jánský vršek 8. V tomto domě, kterému se říká u Osla v kolébce, skutečně žil a měl svou laboratoř proslulý alchymista magister Edward Kelly. Pojďme tady na chvíli cestovat časem a nahlédnout do tajúplné atmosféry rudolfínské Prahy. Po vstupu do muzea se vám zastaví čas. Uvidíte mágovu pracovnu v okamžiku, kdy doktor Faust prolétl stropem. Ve věži, která je autentickou replikou alchymistické laboratoře, se stanete svědky výbuchu a záhy spatříte magistra Kellyho, jak zpovzdálí všechno sleduje. Alchymie byla dřina těžká a ne vždy se dílo zdařil. Výbuch si prohlédnete skutečně detailně, protože střepy budou všude kolem vás zmražené v prostoru, jako když zastavíte film na jednom políčku. O pár kroků dále zahlédnete výrobu homunkula v různých stádiích vývoje, obrovskou zásobu nejrůznějších bylinek nebo kostru, která vám sama přidrží lupu ke svému prozkoumání. Pro DivTV Viktor Veselý, Muzeum alchymistů Jánský vršek.